tady chtěl dělat. To nevím, co tam budeš mít na té kameře. To je úplně jedno. Ale dobrý. Já si myslím, že teď je to ještě pohodička. No teď je. Michale, tak co, dobrý. To ani nemá cenu fotit, tam bude hovno vidět. Ale chladí, funguje Sahara. Ale pojďte, kde pojedeme. Tam nahoře. Na těch kamínkách, vidíš to? To je silnice. No je to fakt, jak jsi říkal ze spoda. A víš co ten výhled? Ten výhled ti kterou ty vole, to si doma na pláži. Tam je někde paška voda. Vzadu. Jsme jeli tam, jeli jo? No. Nebo ne? Ne. Ne, tak to je ona ta silnice, jak jsme viděli. Víš, tady to vede potom útesu, tady to bude taková levo. Ty vole, je nějaká agresivní. Tady to bude taková. To je něco koukat do té kamery, vej. Ty vole. Ty vole, to je jsem dobro do tím kopytňákem. To vlastně nic nejde. Ty vole, takhle to vypadá jak na ještě. No tak to si myslím, že je hodně daleko od ještě. Kurňa, to bylo nápad. Já jsem se mohl potápět, ty vole. Ty si mohl být zase v hospodě. Věděl? Ty vole, ještě že tak. Ještě mi to chcípne. Jsi nějaký nervóz? A zpátky. Jak se na to sobě. Teď spadne šuter, už si do toho nedostane. To toho říkám, ty vole. No jo. To je silnička. To dobrý jsou tady svodidla. No. Myslíš, že něco udeře, jo? Ty krávo, jak stavuje se? Děláš prdel. Co nahoře? Už jo? Jdi dál. Nedál. Tady vede cesta, ne? Tady je stavuje se, nahoru už. Musím ještě vejít, vole. Mají už jenom ty osly. Jo. Církevník tam. To je tě kamen. Tuhle pes. Kazeta. Tam jo. Kází. Já nevím, ty vole. Počkej sem ne. Ne, nevím kam je týčit. Ještě nahoru se jede. No, tak tam. Ten pes se hlídá, kamaráde. Jo. Myslíš, že do té doby než ho zajedu, jo? Ty pěkný kytky tady. Ty vole, jak dělej, vole. Ty vole, ušel, ty krávo, fuj. Sveceme. Ty vole. Teď mi zamrazilo, ty vole, jsem ho cítil tady ve vokínku, ty vole. To je planina. Musíme ještě vejít, ta cesta.
těch hoven tady, jo. Tady ty kurvě spásají, tyhle kaktusy tady. Jo, ale to jdeš nahoru. To je ten nádherný. V Arizoně nebo někde takhle ty jsou tkaniny, tyhle, to je podle mě To je hovno. pijánko. Když jedeš a nikde žádná pumpa, tady aspoň víš, že dolů dojdeš do konce večera. To díra. Ani moc ne, člověč. Ne, chci, že bychom se nepřevrátili. Možná bychom dopadli na všechny 4. Ale tam mají jeskyně jak svině. Jo. Tyhle, kolista. Tyhle, vysmát. Jestli zpívá, vole. No až mu ty kotoučáky na těch kolech tyhle Na zavřel. kole, ty krávo. Tak asi není jako moc cestách. Tak on si už to přesně, už to vyšlapal nahoru. Ty chytají těma spotkama. Ty malý kytičky mě fascinují, to je nádherný. Sezeníčko. To je měsíční Tam je starý baráky. To asi pamatovat. Ty zase tak, já si to vyfotím. Že to chci hlavně natočit, ještě jsem to nenašel na té kameře. Jo. To je pohřebiště baráku normálně. že jdeme až nahoru úplně. Asi no. Ale že tam vede silnice, potom platí. Ale počkej, jde za náma něco, zastav. Jo, to je nádherný, to je studený ten vzduch. No. To už to má jenom minutu na té kameře. No, to není problém. Takže zrovna když jedeme tuhle. Mám další tu kazetu. Tak dolů, no, ještě budeme natáčet. No, tady ty serpentiny, které to tam vysíbají. To je Beruško, jsi dobrá. To je test, ty vole. To bylo, který musím dostat. Tady tu silnici, to jsou fakt makoři, ty vole. Co jich tady museli podle mě zářovat, ty vole, když to tady kousat. Asi jako, si to nebyla prdel. Ty krávo. To je výška jak